Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych se představil. Mé jméno je Vladimír Mařík, jsem vědeckým ředitelem Českého institutu informatiky, robotiky a kybernetiky na ČVUT a současně jedním ze zakladatelů institutu Equilibrium. A já jsem si na dnešní interview dovolil vybrat téma, města budoucnosti, chytrá města. A nejlepším odborníkem na toto téma je pan profesor Miroslav Svítek z Fakulty dopravní Českého vysokého učení technického v Praze, který souhlasil s tím, že nám interview poskytne. Já nebudu předstírat, že se neznáme s panem profesorem Svítkem. Naopak, dlouhá léta spolupracujeme, známe se a máme i nějaké společné publikace, takže dovolím si v tom interview používat tykání. A stejně tak si myslím, že i Mirek bude v tom módu tykacím. Takže na začátek bych si dovolil položit první otázku. Co jsou to ta chytrá města? My o nich slyšíme, ale bylo by dobré, kdybychom se trošku víc dozvěděli, co je podstatou chytrých měst. No já bych začal tím, že podstatou chytrých měst jsou znalosti. Aby jsme měli znalosti, potřebujeme data, zdat získávat informace a s informací znalosti, takže pokud Bych si dovolil nějakou definici, tak bych to nazval, že to je řízení měst nebo management měst za pomoci znalostních systémů, tak aby se zvýšila kvalita občanů těchto měst. A proto i ten lidský faktor tam hraje významnou roli je samozřejmě otázka, co je kvalita života ve městě, protože každá kategorie tu kvalitu vnímá jinak, jinak to vnímají mladí lidé, jinak to vnímají seniori, někdo má rád technologie, rád je používá, někdo s nimi nechce mít nic společného, ale cílem právě té chytrosti je nabídnout všem kategoriím obyvatel služby takového významu, aby byli spokojenější a šťastnější. Máš pravdu, že to je velmi obtížné stanovit pro takovou paletu občanů míru štěstí a spokojenosti. Nicméně je to asi nezbytnost, aby složité celky, jakými města jsou, byly řízeny na úrovni doby. A dnešní digitalizace, informatizace, umělá inteligence to umožňují. Co vidíš jako nejhlavnější problém pro současná moderní města a kde teda ta informatika, umělá inteligence se buď používá nebo měla používat na prvním místě? No, každý město je jiný. Jedno město je víc průmyslový, jiný město má potíže s životním prostředím, takže my vždycky se snažíme nejdříve zjistit, kde je to slabé místo toho města nebo kde je ta oblast, kde by se dalo to město zlepšit. No a potom už se dá variantně použít moderní technologie, ať je to měření třeba dat o životním prostředí nebo sledování, kde vlastně to životní prostředí, kde ty kde to znečištění vzniká, nebo jiný města mají potíže s dopravou, tak zase jak tu dopravu řídit pomocí moderních algoritmů a technologií, tak aby, aby vlastně byla plynulejší, ale cílem právě těch chytrých měst není to sektorování, aby jsme se zabývali zvlášť dopravou nebo energetikou, ale ten holistický přístup k tomu území. Já většinou také studentům vyprávím jednoduchý příklad. Když jsme studovali na Strahově, tak byly autobusy plný. Nedalo se, nedalo se cestovat a žádný dopravní systém není schopný tento problém překonat. A pak ČVUT přišlo na to, že když udělá jinak rozvrhy postupně, tak najednou vlastně tento problém zmizel. Takže to je ukázka toho, jak ten dopravní systém může kooperovat například s tím kampusem a nastavit se tak, aby problém Zbyde, nebo aby problém byl vyřešen. Takže zdá se, že v chytrých městech je více hráčů, hmm? více faktorů, a vlastně jde o tu orchestraci vlastně činnosti všech, tak, aby bylo dosaženo optima, ať již z hlediska přepravních hmm. výkonů nebo z hlediska e, ochrany životního prostředí, hluku hmm. a tak dále. E, města budoucnosti musí počítat s tím, že také tam budou parkovat vozy v budoucnosti. A jak jsme se dozvěděli nedávno, ta vozidla budou především elektromobily, možná časem vodíkové automobily. Jak vůbec s tou elektromobilitou se ta moderní města mohou vypořádat? No já si myslím, že elektromobilita není komplexní řešení, že se hodí do města, ale například tu bezměstskou dopravu, můžou by použít i jiný zdroje, ale i kdybychom nahradili všechny vozidla stávající elektromobilama, tak stejně tu dopravu nevyřešíme. Tam musí dojít k lepší organizaci dopravy, více využívat sdílenou mobilitu. My říkáme i na dopravní fakultě, že nejlepší doprava je žádná doprava, takže první, co se snažíme i studenty učit, aby zjistili, proč lidi cestují, proč je poptávka po mobilitě a v případě toto se dá vyhlišit práci z domova, to jsme se naučili v covidové situaci nebo dalšíma jinýma opatřeníma. A pokud už je nutnost cestové mobility nebo dopravy, tak ta cesta budoucnosti pro velké města je určitě sdílená mobilita. No, potom ty vozidla jsou využívané vlastně během celého dne. nejsou jsou využívané jako současné automobily 15 minut denně a jinak většinu času stojí na parkovišti, zabíhají místo a zároveň je to ekono je ekonomický problém, protože v těch stojících autech je poměrně velký kapitál, který tam leží a dal by se využít jiným způsobem. No, to, co říkáš, jsou ekonomicky správné a rozumné úvahy, ale bude to znamenat změnu v myšlení lidí, tak. protože každý občan České republiky, každý pořádný Čech, má tu touhu vlastnit auto svoje, s nikým ho nezdílet a mít tam svůj mikroprostor. <hý> ale to se bude muset změnit, ona se bude muset změnit myšlení Ostatně, změna myšlení ve společnosti přichází i s tou čtvrtou průmyslovou revolucí, a tam ty principy průmyslu 4.0 asi bude moci využít. Na to se chci zeptat, zda li je možné využít některé ty principy průmyslu 4.0, ,Sure right no, řízení složitých výrobních celků, při řízení celků, ve kterých žijeme, spotřebováváme energii, odpočíváme, a trávíme dost podstatnou část svého života. No já bych řekl, že určitě a i ten náš přístup vychází vlastně z toho konceptu průmyslu 4.0, protože já i pod průmyslem 4.0 rozumím to, co bylo dřív nemyslitelné, jako masová individualizovaná výroba. A to samé v těch městech, že můžu masově nabízet služby, které budou nejlépe vyhovovat jedincům nebo jednotlivcům nebo jednotlivým skupinám. A my vlastně z toho konceptu 4.0 vycházíme s tím, že každá komponenta chytrého města je reprezentovaná softwarovým agentem, ať je to budova, ať je to například osvětlení nebo doprava. A každý vlastně tento agentní systém má svoje plány, které chce dosáhnout, ale zdroje jsou omezené. Jo, máme omezený energetickou spotřebu, jsme omezený prostorově, a proto vlastně ty jednotliví agenti se musí dohodnout na takovém řešení, aby to bylo realizovatelné a zároveň, aby byly co nejvíce kategorii obyvatel uspokojených. Jo a z toho vyplývá to, že... To není jako optimalizace, že vítěz bere vše, ale je to právě to vyvažování těch jednotlivých e, agentů. A když všichni jsou mírně nespokojení s tím, co dosáhli, tak možná jsme dosáhli takového, řekněme, vyrovnaného stavu pro všechny. Stavu blízko optimálu. No. E, začal jsi hovořit o zdrojích, a tady. Je jeden zajímavý faktor, že totiž i v tom chytrém městě můžou vznikat energetické zdroje, hmm. nebo jsou tam prosumeři, kteří někdy dodávají energii, jindy ji odebírají a ta rovnováha se tam hledá svým způsobem hůř, hmm. ale svým způsobem lze dosáhnout lepší výsledků. Čili hovoří se třeba o nějakých chytrých ulicích, hmm. chytrých domech. A vůbec, ty chytrá města hodně souvisí s energetikou. Vlastně jak v dnešní situaci, jak se dnešní situace, kdy energie my musíme šetřit, stávají mm -hmm. se méně dostupnými a drahými, vidíš přínos chytrých měst právě v té energetice? No já to vidím, právě možnost té vzájemné komunikace, že jako LEGO mám chytrou domácnost, vlastně chytrá domácnost by měla zjistit, jak se chovám, kdy potřebuju energii, kolik lidí v té domácnosti je, vlastně z chytrých domácností. Potom lze sestavit chytrý dům, po inteligentní dům a potom vlastně z těch inteligentních domů například tu ulici. A když já vím, požadavky, které tam jsou, protože jeden dům může být rezidenční a je používaný hlavně večer, druhý může být univerzita nebo škola, která je používaná přes den. když vlastně se získají tyto informace o těch požadavcích nebo poptávky po energiích, tak se potom daleko líp i vyjednává s tím dodavatelem, ale zároveň tam můžou být právě ty prosumeři, kteří část energie si vyrobí, ale zase další třeba entita je ukládání ty energie, takže vlastně, když je ta energie levná, tak lze například nabíjet baterku a když je zase potom drahá, tak zase se to na nějakým principu může ta energie poskytovat těm jednotlivým uživatelům. A i v Německu bývá třeba zvykem, že se na ulice domluví a pošlídí si baterii a vlastně takhle sdílí energii. Takže je to vlastně princip sdílení, podobně jako se sdílí vozidla nebo další zdroje, tak se lze sdílet i energie, což vede k optimalizaci a vlastně k vyrovnání toho odběrových charakteristiky a tím pádem k lepším podmínkám i, v, i ohledně dodavatele, ale zároveň i k menším dopadům na životní prostředí. No ono samozřejmě všechny, ta, všechna tato řešení jsou investičně náročná. Vezměme si třeba ty baterie, mm -hmm. to je velmi investičně náročný. Takže jedním z moderních trendů v průmyslu 4.0 je prostě výroba ve městě. Mm -hmm. Urban production. Kdy vlastně do měst vstupují podniky, staví tam továrny, s tím ovšem, že investují i do té infrastruktury pro obyvatele. Výroba je čistá, je to významný prosumer, ten podnik, a lidé nemusí cestovat, jak jsi se zmiňoval na začátku. Čili i to je do budoucna jedna z možností integrovat čistou průmyslovou výrobu, včetně podniku jako prosumera do e, toho prostředí města. No, e, často se hovoří v souvislosti právě s těmi energiemi a vůbec s tím zásobováním města vodou a dalšími o takzvané odolnosti města. Hmm. To je asi jedna z věcí, která je pro obyvatele možná ještě zajímavější nebo měla by být zajímavější hmm. než zvýšení komfortu. <kli> Jak souvisí výzkum resilience odolnosti měst s tou tematikou chytrých měst? No je, to, je to velká výzva, zejména po covidové situaci, protože předtím se hodně mluvilo o udržitelnosti. A udržitelnost má vlastně tři pilíře, ten environmentální, o tom se hodně mluví, sociální, o tom už se mluví být, ale i ekonomicky, protože i když to město bude čistý a bude sociálně správně nastavený a nebude tam pracovní příležitost, tak lidi budou odcházet. A ta rezilience znamená aspoň v tom mojím vnímání, že ten systém se chová udržitelně, i když je narušený nějakou neočekávanou situaci, jako by byl covid, nebo válka, nebo to může být povodeň, nebo cokoliv. Ale abych se choval udržitelně i pokud je takhle, takovýmto způsobem narušený, tak potřebuju znalosti, potřebuju modely a potřebuju různé simulace řešení, co se má stát, Často v těch vědách kybernetických se mluví o pojmu graceful degradation. Oni to hodně znají, lidi, co se zabývají kosmonautikou, když letí ten satelit a teďko je různě narušený, tak on nesmí při prvním problému přestat komunikovat. On ztrácí funkcionality určitý, ale stejně, i když je hodně narušený, tak má pořád ten ten základní systém, který funguje a umožňuje, aby on komunikoval. V dopravě, kdybych to řekl, tak máme řízení města, máme hlavní dopravní řídící ústřednu a oblastní řídící ústředny a řidiče na křižovatkách. A pořád, když vypadne hlavní řídící ústředna, tak jsou ty oblastní. Když vypadnou ty oblastní, tak pořád i ty řidiče pracují sami. A když nakonec i ty řidiče vypadnou, tak pořád máme pravidlo pravé ruky a ta doprava se nezapadá. Staví. A tak, aby měl fungovat i ten rezilientní systém, že on by měl pamatovat na všechny možnosti, které můžou nastat, potom prioritizovat různý třeba nemocnice nebo další věci a rozhodovat se a i při stále větším a větším narušení pořád ty základní funkce toho města by měly zůstat stejný. A když potom ta mimořádná situace odezní, tak zase by se mělo umět postupně vrátit do toho původního stavu. Takže takovýmhle způsobem se snažíme i pomocí těch multiagentních systémů tu rezilienci studovat, modelovat a v rámci komplexního systému, jako je Chytré město, tak ji nabízet i třeba Praze nebo dalším městům. Já jsem se chtěl ještě zeptat na jednu věc. Ono občané jsou subjekty i objekty. Mm. To chytrýho města a musí se hrát určitou roli v odolnosti měst. Mm. Říkal si, že znalosti jsou klíčové. Mm. Počítá se s tím, že také by někdo ty lidi měl vlastně trénovat. Určitě. Seznámit je s tím, co budou potřebovat za určité situace, protože oni se nějak budou chovat. A měli by vědět, jak počítá se s tím. No, musí se s tím počítat, protože ten lidský faktor je tam nejdůležitější. A já jsem třeba studoval koncepci odolnosti Londýna, tak mě překvapilo, že na prvním místě tam bylo proškolení všech obyvatel, aby uměli poskytovat první pomoc. Ono se to zdá, že to je jednoduchý, není to úplně o technologiích, ale skutečně, když se něco stane, tak my potřebujeme, aby lidi měli takovýhle základní znalosti a pomohli si nebo vzájemně, vzájemně kooperovali. Takže ono i od takhle jednoduchých věcí se musí to chytré město stavět. No, zmiňoval se tady o Praze, padla zmínka o Praze. Jak to vypadá s Prahou jako chytrým městem? Ochytřuje se? Přispívá ČVUT k ochytřování Prahy? Já myslím, že se Praha ochytřuje. Je vznikla vlastně městská firma Operátor ICT, která řeší víc jak 50 pilotních projektů v rámci, v rámci Smart Prague konceptu projekt nebo to ochytření může podat každý od občana až po městskou čtvrť a já mám tu čest, že jsem mohl řadu těch projektů vidět i co chodí od občanů a často jsem byl překvapený, jaký jako zajímavosti mě přišly pod ruku. Jo, kdybych měl vůbec příklad, tak nějaký občan si stěžoval, že informace o tom, kde jede metro, má dole, v metru a že on by to potřeboval vědět nahoře, jestli má pospíchat nebo, nebo nemá. Je to velmi jednoduchá věc a skutečně se to zrealizovalo a byly tam e, odjezdy jako dalšího metra a výrazně to uklidnilo chování lidí e, v metru a je to z hlediska techniky velmi jednoduchá věc. A, může být velmi nápomocná. Takže já si cením i toho, co občané nám tam posílají, protože to je ze života a to žádnýho akademika nenapadne. Hmm. Ano, přesto e, chytré město bude vyžadovat nejen tyhle zlepšováky hmm. nebo drobné inovace pro občany, ale komplexnější pohled. Slyšel jsem něco o projektu Evropská, chytrá Evropská. Mohl bys seznámit posluchače? Nebo to, kdybych měl říct, kudy se ten směr těch chytrých měst i celosvětově vyvíjí, tak je to podobně jako v tom chytrém průmyslu. Že vznikají digitální dvojčata měst, že vlastně se vytváří digitální model A na tom digitálním modelu je možno simulovat různé scénáře, právě i ty uh, možnosti, ty odolnosti. Můžu si tam simulovat různé situace, které v tom reálném městě simulovat nejdou. A my jsme právě přišli s konceptem chytrý evropský, protože <coughs> chytrá evropská má spoustu výhod. Jednak uh, je tam letiště a letiště Praha chce být taky chytrým letištěm a dokonce proběhlo jednání mezi letištěm a operátorem ICT o výměně dat, protože letiště má data po svém provozu přesně ví, jak dlouho mě to bude trvat na jednotlivý gate k, jednotlivým jednotlivému letadlu, ale končí to u dveří toho letiště. Zase Praha má data o té evropské, nebo jak vlastně na to letiště přijíždět. Tady by se to propojilo, tak mám krásný systém asistenční, který vede k tomu, že můžu ty cestující navigovat až k tomu konkrétnímu, konkrétnímu gateu. Takže je tam letiště, je tam nádraží Veleslavín, což má být do budoucna Mobility Hub, protože je to první vlastně zastávka, kde končí dneska autobusy a kde i železnice. Jsou tam tři zastávky metra významný, zároveň Kulaťák je Taky velká dopravní výzva má být celý předělaný, Uctí tam vlastně tunely z blanky, sídlí tam ČVUT. Takže celá tady ta oblast se zdá být, že to je krásná, živá laboratoř, kde když se, se, my se snažíme udělat právě to digitální dvojče dopravní, sbírat všechny data, zejména o dopravě, ale nejen o dopravě, i, i od, o tom okolí. A snažíme se, tam vytvářet a testovat různé algoritmy, které se odzkouší v tom virtuálním prostoru, tak potom lze přejít <coughs> do toho reálního světa, tam je vyzkoušet a případně, když to nesedí, tak se zase naučit a ten model víc opravit. Takže to je vlastně chytrá evropská, celý ten koncept, vznik v rámci Národního centra kybernetiky a umělé inteligence a rozpracovává se do jednotlivých detailů, ať se zmiňoval to letiště nebo to dopravní digitální dvojče. Máme i teď evropský projekt vlastně pro bono, jak stavět podle, podle zásad Green Dealu. A je to něco, co skoro každý město velký má. Je to jako živá laboratoř. Například v Berlíně Brownfield, LRF, a tam si Němci řekli, tady chceme chovat tak, jak chceme, jak chceme Německo chovat roce 2050 a skutečně tam dodržou ty zásady, mají tam ty energetické systémy, ale zároveň je to, tam sídlí i technická univerzita Berlín a celý je to i pedagogicky udělaný, takže každý návštěvník se tam může podívat na to jednotlivý zařízení, má tam jeho popis a je to něco, co té Praze chybí a ta evropská by aspoň v té dopravě tady to mohla splňovat. To je velmi zajímavá myšlenka propojení mm. chytrého letiště s chytrou příjezdovou trasou. Mm. Ona by se mohla extrapolovat. V podstatě by mohl, mohlo se chytré město rozšířit na chytrý region, mm. protože dneska už ta Praha není úplně samostatné město. Je tam doprava lidí z přilehlého regionu, doprava materiálu zásobování. Čili i to mm. je další výzkumné téma. Určitě zajímavé do budoucnosti a je dobré, že někde jsme s tou laboratoří začli. Jseš vůbec průkopník měst budoucnosti, takže posluchače bych chtěl upozornit, že Mirek byl hlavním iniciátorem a autorem knihy Města budoucnosti, která schrnuje vlastně tu problematiku z pohledu složitých systémů. Doporučuji každému se na ní podívat nebo ji aspoň prolistovat. Ale co je důležité, že Mirek se věnoval i otázce, jak pomoci konkrétně malým, středním a dalším městům velkým dává návod pro starosty v takové malé knížce Moře myšlenek. Zase doporučuji k prostudování. Chtěl jsem se zeptat, když už budeme mít model třeba pro Prahu, tak by mi připadalo, že přenést to do města Tábor nebo opava nebude tak složité, že ty modely se dají znovu využít. Je tomu tak, jako, nebo se každé město musí analyzovat a připravovat znova? Jako některé komponenty se dají využít, určitě se dá využít to know-how, jak vzniká digitální mapa toho města, nebo jak, jak, jak jsou vlastně standardy na ukládání dat ale každý to město je trošku jiný, protože i ten model, aby byl dobře využitelný, tak musí reagovat na ten problém toho města. My jsme se to naučili na té evropské, že ten model je víc jako dopravně orientovaný, ale jsou města, Typicky, že mají třeba problémy s životním prostředím a tam potom už to jenom otázka toho města, ale i to životní prostředí a ty modely se musí vzít jako ve větší škále, jo, že i jednotlivé oblasti mají svoje, svoji rozlišovací úroveň a typicky to počasí nebo klima nebo to má tu škálu daleko větší, než má třeba doprava, ale zase, Doprava má daleko větší, než má chytrý důbyl, takže vlastně tam je důležitý i jak ten model se poskládá a které ty komponenty jsou pro dané město důležitý. No, čili ukazuje se, že u každého města se musí počítat trošku i s tím okolím, mm -hmm a počítat s městem, jakože je vnořeno no. do složitého okolí a samo je složitým systémem. Mm -hmm. My hovoříme o složitých systémech, hovoříme o tom, jak propojovat různé komunikační a modelovací nástroje. Co by mohlo být pro posluchače zajímavé, je i to, že kolem toho se dá dělat veliká teorie, významná teorie, protože se dostáváme někam na hranici mezi informatikou hmm. a řízením fyzických systémů. Hmm. A tady ta fyzika nám taky může něčím přispět, také nás v něčem omezuje. Hmm. A já bych tady chtěl upozornit na <laughs> jinou zajímavou knižku, kterou vydal Mirek minulý rok v Academic Pressu. Jmenuje se Information Physics. Je plná vzorečků, plná teorií o tom, jak vlastně souvisí informatika a fyzika ve složitých systémech. Mm -hmm. A já jsem se chtěl zeptat, jestli buď to tě chytrá města k té knížce inspirovala, nebo zdali některé ty algoritmy, které si tam vyvinul, lze použít mm -hmm. v těch experimentech například na té evropské. Takže no řekni určitě, nám něco o to. Určitě chytrý města mě inspirovaly, protože výzva i ty současnosti v těch našich vědních oborech jsou komplexní systémy. A komplexní systémy je i město, protože město je velmi komplexní systém a dokonce je to i systém s největší přidanou hodnotou. A když se bavíme třeba o historii, tak Baťův Zlín nebyla jenom výroba obově, ale bylo to vlastně i export Chyt, měst chytřejších v, v té době, a my se snažíme vlastně tady ten princip kopírovat, ale s nástrojem toho 21. století. Jo, ale abych právě mohl použít ty nástroje toho 21. století, že všichni jsou propojení ze všema, že všechny komponenty jsou propojení ze všema, že mám velký data, tak musí mít i teoretický aparát, jak takovýhle komplexní systémy studovat. A vlastně celou tady tou publikací se lidé myšlenka, že vlastně ta informatika má podobný základy, jako mají třeba elektrické obvody a v té elektrotechnice jsme se naučili dělat poměrně složitý obvody. Podívejme se, jaký máme čipy, jaký, jaký máme složitosti a vlastně je tam aparát, jak to všechno řešit. A když se to přes do té informatiky, tak já to mám i ten informační tok, mám tam informační obsah. Teď s tím různě pracuju, mám zpětný vazby, ať kladný, záporný, mám tam ty systémy řízení, vyvažování, takže si myslím, že Právě ta inspirace tou vědou a těma všema poznatkama do teďka, co, co máme k dispozici a jejich aplikaci na ty nové obory, jako je informatika nebo modely komplexních systémů, může být přínosná. No, Já si myslím, že to je velmi záslužné, že se propojuje vlastně fyzika a znalosti ze všech mm. ostatních oborů do společného jakéhosi základu teorie složitých systémů, mm. i když je to velmi složité vytvářet novou teorii složitých systémů, tak zřejmě ty agenti mm. a ta teorie agentů plus zkušenosti z průmyslu 4.0 mm. mohou posunout bádání v oblasti chytrých měst kupředu. Mm. No a teď bych se chtěl zeptat, co vidíš jako svůj hlavní výzkumný problém, téma pro sebe, ale i pro českou vědu do té nejbližší budoucnosti? Co bychom v těch chytrých městech měli vlastně zkoumat? Hmm. Co je nazrále k výsledkům a jak se to promítne do výzkumných prací? No já bych možná zmínil to, že máme první absolventy, dual degree programu s Texaskou univerzitou v El Pasu. A El Paso má nějakých 600 nebo 700 tisíc obyvatel. Ciudad Juárez na mexické straně má milion třista, takže je to vlastně dvou milionová aglomerace, která je přerušená vlastně hranicí. A my jsme tam přišli, celý ten náš tým, s myšlenkou, Výzkumnou chytrá hranice. Jo, ono to tam vyvolávalo různé diskuze, v čem je ta chytrost, ale už tady ty, ty první tři studenti těma svýma diplomovými pracemi a právě tady tím multiagentním modelováním ukázali, že skutečně lze významně zvýšit propustnost té hranice, aby byla chytrá. A my jsme vlastně výzkumně na to šli, takže jsme udělali jednotlivé kategorie těch cestujících nebo těch, co překračují ty hranice, jsou to studenti a jsou to pracovníci a turisti a další jsou to držitelé různých typů e, karet. A teď každý z nich má jiné požadavky. Jo? Někdo chce přecházet ráno a večer, někdo zase jinde, někdo v svácích. A je to stejně, jako jsem hovořil o těch smart nebo o těch chytrých budovách, že se teďko vezmou ty požadavky a samozřejmě ta hranice Takovou kapacitu nemá. Tak se dá pracovat s jednotlivými kategoriemi těch uživatelů a nabízet jim různý bonusy, aby třeba spozdili svůj přechod o půl hodiny nebo byli tam dřív. A tím se dá jako chytrá hranice vylepšit. Jo. Takže to je jedno takový téma, z kterého mám radost, protože je mezinárodní a zároveň může přispět k řešení problémů v té aglomerace, protože skutečně ta hranice je to úzký hrdlo celého, celý, celý urbální soustavy. Dále já mám velkou radost, že se nám podařilo vlastně zahájit spolupráci s Technickou univerzitou v Berlíně, kde mají podobnou ulici, jako my máme Evropskou, od Braniborský brány až po TU Berlín mají plně zdigitalizovanou a testují tam autonomní vozidla. Ale autonomní vozidla jiného typu, než my jsme zvyklí, že oni mají autonomní vozidlo nebo chytrý vozidlo v rámci chytré infrastruktury. Takže vlastně ta infrastruktura sama sbírá spoustu dat i o vo vozidlech, které nejsou autonomní, které nejsou vybavené a pomocí 5G sítí vlastně komunikují s těma autonomníma prvkama nebo autonomníma vozidlama dokážou vlastně zvýšit bezpečnost a i ten profesor Albarek, s kterým tam spolupracuju, tak si myslím, že tady to by mohl být, mohla být cesta, jak ty autonomní vozidla co nejdřív dostat do reálného provozu. No, to jsou velmi no. zajímavá témata a dokumentují, že ty a tvoje skupina jste zapojeni do mezinárodního výzkumu a že Česko nezůstává pozadu. Mm. Takže na závěr bych si dovolil otázku. <laughs> Jaké by bylo tvoje přání? Jak bys chtěl vidět Prahu třeba za 50 let jako chytré město, město, ve kterém lidé rádi žijí, ale které navštěvují rádi i turisti, jsou se plně vybaveni? digitální informací. Jaká je tvoje vize? Je to reálné to dosáhnout třeba za 30 nebo 50 let? No já si myslím, že je to reálný a ať si to my málo připouštíme, tak oni i mezi těma jednotlivými městama je určitá spolupráce, ale i určitá konkurence. Jo. Takže Praha je v určitým jako konkurenční postavení vůči Berlínu nebo Vídni a vlastně i díky těmto novým technologiím, díky univerzitám se potom daří lákat i velké technologické firmy a nabízet i zaměstnání v těch našich, našich oborech. A já bych si přál právě, aby jsme i díky tomu, že jsme blízko tomu průmyslu 4.0 že máme možnost být blízko vlastně chytrých měst, aby jsme využili tady tu vlnu, která tady je a pomohli Praze, aby nebyla jenom historickým městem nebo určitým skanzenem, ale aby se stala i technologickým lídrem, podobně jak je tomu ve Vídni nebo v Berlíně a aby přilákala pro nás spoustu nových studentů a Spoustu nových pracovníků v takto perspektivní oblasti? Já děkuji za rozhovor, za mnoho podnětných myšlenek. Na závěr bych chtěl říct, že se ukazuje, že chytrá města, ta tematika souvisí s tematikou průmyslu 4.0. Nemá smyslu budovat chytré továrny, které. E, Pracují, vyrábějí produkty, ale nezlepšují život lidí, nejsou zaintegrovány do pružného dopravního systému, který je ekologický, nenarušuje život okolních obcí. Čili ty principy se začínají promítat z toho průmyslu 4.0 i do těch chytrých měst. A vůbec myslím si, že je dobré, že začínáme myslet na občany, že začínáme myslet na obyvatele. Turisty, návštěvníky, prostě aby lidé, kteří město používají, uh -huh. využívají v tom správném slova smyslu, se cítili v něm dobře, nebyli ohroženi ani dopravou, ani emisemi a dokonce věděli, co mají dělat v případě, že některý funkční celek selže. Samozřejmě i ta chytrá města vyžadují teoretický základ, ty teoretické základy se budují. Buduje se tady, a to jak díky úsilí pana profesora Svítka, tak úsilí dalších, týmy, které budou schopny konkurovat v evropském výzkumném prostoru v oblasti chytrých měst. je také dobrá zpráva. Takže myslím si, že téma chytrá města bude ještě a stává se ještě významnějším v nejkračší budoucnosti v souvislosti s úsporou energie životem lidí a životem společnosti jako celku. Takže děkuji, Mirku, nejen za to tvé interview, ale především za tu práci průkopnickou, kterou tady v České republice v tomto směru konáš. A přeju ti, abys měl hodně úspěchů a abychom žili v čím dál tím chytřejších městech. No. A děkuji, děkuji za pozvání taky. Děkuji.